Po těch mnoha letech se to stalo jako obrovskou součástí mě. Už to se mnou prostě tak srostlo, že jedno neexistuje bez druhého jako v mém životě. Přivedl mě k tomu vlastně můj dědeček, protože on rád chodí po výstavách a tak a jednou viděl právě výstavu o šermu a hrozně ho to zaujalo a tak napadlo mu to říct jako mamce a mamce se to taky zalíbilo, takže jsme našli vlastně klub v Praze. Nejoblíbenější úspěch je, když jsme vyhráli první místo v týmech ještě, když jsme tady byli, jako když jsme byli tři holky, tak jsme udělali tým a pak asi jsem vyhrála český pohár, to není jeden závod, ale na každých závodech tak se sbírá jako nějaký určitý body, tak jsem posbírala nejvíc těch bodů a vyhrála jsem vlastně jako za celou tu sezónu prostě díky těm bodům, by se dalo říct. A když se rozcvičuju, tak poslouchám český rap. A to mi pomůže hodně se koncentrovat a jako nabudí mě to prostě. Jako normálně bych si to v autě nepustila, ale na ty závody, tak to je moje záliba, poslouchání českého rapu. Šermujeme vždycky jenom ženy se ženama, muži s mužema. Takže já jsem se nikdy jako nesetkala s nějakýma předsudkama, že třeba když dělám teda ten bojový sport, že bych měla být jako nějakým způsobem víc maskulinní. A musím zmínit třeba to, že Maďarky hodně, tak oni mají v oblibě samozřejmě jako nějaký velký šperky, umělý nechty, make-up klidně i, že se jako ta ženskost z toho rozhodně jako nevytrácí prostě. Měla jsem natržený vazy v koleni, třeba měla jsem natrženou achilovku, měla jsem vykloubený kotník, dost často člověk dostane přes ruku to levou, takže jako jsem měla třeba odražený klouby a tak. Někdy se třeba stane i to, jak máme ten límec samozřejmě, tak my máme jako veliký tady prostě část té látky a někdy se stane třeba, že ta čepel prostě pod to zajede, takže jako může se stát třeba natržený lalůček, ale to je jako výjimečně. A v dnešní době už je to tak bezpečný, že jako tyhle ty jako řezný rány se už jako nestávají. Snažím se i pro svoji psychiku si dávat menší cíle a postupně si je odškrtávat, protože si myslím, že to je lepší forma pro mě. Je to časově náročný, je to psychicky náročný, je to fyzicky náročný, je šíleně náročný to skloubit se školou a s nějakým jako osobním životem, takže jako hodněkrát. Ale jako nikdy jsem se k tomu nedostala. Jako když toho mám fakt jako nad hlavu prostě, tak si dám pauzu, nejdu na trénink, ale jako nedokážu si, jako možná už budu stará a budu na vozíčku, tak možná. Ne, pak i tak asi vymyslím, jak šermovat. Myslím si, že ne. Myslím si, že neskončím.